Pokud si chceš koupit coiny do Fifi, navštiv stránku fifacoin.com a zadej slový kód HOG pro 5% slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Zdar, vítám vás na dnešní videa. No dneska se podíváme na odměny z Division Rivals FUT Champions. Ve FUT Champions jsem tento týden skončil v Gold 2. Měl jsem ještě několik zápasů na to, bych uhrál Gold 1, nebo Edit, to asi ne. Ale měl jsem ještě jako možnost uhrát Gold 1, ale já jsem v podstatě celý víkend nebyl doma a neměl jsem moc času na víkendovku, takže jsem to dokázal uhrát aspoň na tu Gold 2. Takže dneska to budou 2.55, pěkně samozřejmě player pick je stejný. Já si teda myslím, že tentokrát nic nepadne, protože tento týden už jsem měl neskutečné štěstí, protože jsem otevřel tady tenhle ten player pick, který jsem dával už na komunitu. Samozřejmě jsem si vzal Saného, který není vůbec špatný, používám ho jako super saba, nemám ho moc kam napasovat, takže jako ten je docela fajn. Samozřejmě jako byla to klika jak blázen zas, takže jako jsem rád za to. Každopádně nebudem to zdržovat, jdem na Division Rivals, tam ani nevím, kde jsem skončil. Počkej, tak co dostanem teda? Dostanem tady Mega Pack a Ultimate Pack, to znamená 125 pack. Nebo 70 tisíc korun, vezmem si samozřejmě peky, 125 pek si rád otevřu. Takže jak jsem říkal, teda Gold 2, no a otevřem si player peky. Tyhle doufám, že to bude lepší jak poslední, protože poslední 2x81, jako to bylo tristní. Tak prosím vás, dejte mi aspoň 82, ty vole. Aspoň 82 mě dejte. Dobré, tu 84 dokonce, ok, tak ty to daleko lepší jak posledně. Takže 84 a druhý player pick máme co? Máme 86 velu, výborně, takže aspoň něco, super, to beru, s tím jsem naprosto spokojený. Dobrá, no a pojďme teda na peky, máme tady nachystaných 8 peků, máme tady Jumbo Premium Gold Players, Rare Gold Pack, Rare Players Pack, 100k pack, Mega Pack, 55k packy a Ultimate Pack. Začneme teda asi s tady Jumbo Premium Gold Players packem, takže pojďme na to, uvidíme, jestli tam něco bude, předpokládám teda, že ne. Walkout to není OK a board tady máme, výborně, není to inform náhodou, no tak asi zas ne. Portugalsko, RV, to je Bernardo Silva, ok, 84, to není vůbec špatné, na začátek je to fajn. Je tady ještě něco zajímavého, vůbec nic, správně. Já kurňa, to je hráčů, co s tím mám dělat, no pošlem to do klubu. Teď otevřem Rare Gold Pack, asi jo, vezmem Rare Gold Pack, tam jako nepředpokládám, že by něco bylo. Walkout to není OK a board, tady nebude ani board podle mě, není tady ani board, výborně, tak to rovnou pošlem do klubu, toto byl teda hodně tristný pack, to ani nevím, kde jsem k němu došel, ty vole. No, ty vole, to je bída, aspoň mám fitnessy, takže to je jediné pozitivum. Teďka otevřem Mega Pack, potom otevřem ty 55k packy, potom 50k pack, 100k pack a tady Ultimate Pack, takže Mega Pack, pojďme na to. Tak, aspoň board. Walkout, tím líp jako, beru. 35k packu, walkout, ok, to je inform, ne? Jo, je to inform. I ta, to já vůbec nevím, kdo tam je, ty vole. Verdi, já už jsem myslel, tyba, že tady nějaký Insigne nebo někdo, ale ok. Verdi ho samozřejmě beru, to nebude asi špatné. Je tu ještě něco, dokonce dvě, hovno, ty vole, jste se nějak rozdali. Kolik stojí taky Verdi, 84, asi za moc nepůjde. 30k, ok. No tak tě tam rovno hodíme, já myslím, že tě asi nebudu potřebovat, tak. Tak, 82 stojí kolik, ukaž. Ten stojí 20, ale jo, 20. Jo, to byl hodně dobrý pack jako, toto jako jsem spokojený, dvě jevka v jednom packu, walkout, jako paráda. Jinak tady už asi nic zajímavého nebude. Tak, to kvíkselnem a jdem dál. Tak, teďka si dáme ty 55k packy, takže pojďme na to první 55k pack. Teď předpokládám, že nepadne vůbec nic, ukaž. Správně, walkout tu není a board tady je, výborně. Co tu bude? Brazílie, LB, to je Filipe Luis, jo, to je dobré, 85. To není vůbec špatné, to beru. Kolik stojí, tyjo, kaž to. Právě teďka, jak bylo to SBCčko, tu ikonu, tak to bylo strašné ty ceny. Každopádně, Filipe Luis je super. Tebe hodíme na vrch a jinak tady už velice nic není, tu Guardiola, OK. A ty vlastně mám ty fitnessy, no to je jediné pozitivum a to takových silném a jdem dál. Tak jo, tak, pojďme na to další 55 kápek. Co tu bude? Budem tady mít něco, ukaž. Volka to není, OK, no, nedá se nic dělat, je tu zase board, aspoň což je pozitivum. Ukaž. Jimenez, tak to máme Jimenez 84, ale jako aspoň bude 85, 84, což je fajn. Za to jsem rád, tady je velký hovno, Simeone, ježišmar, jak se čumí, ty vole. No, pěkné, no. Předpokládám, že tady zase vůbec nic nebude. Tak a poslední tři peky, takže začneme 50 kápekem, potom 100 kápek a 125 kápek, je to doufám 125 kápek. Tak jo, tak pojďme na to, 50 kápek. Walkout to není OK a board tady je, výborně, aspoň že tak. Co to bude, no tak to je špatné, ježiši Krist, Raul Albiol, OK, 84 to není špatné. A jinak je tady zase velké depa, je tady Pavlenka dokonce, tak to kvíkselném a jinak nic. Dobrá,
Tak, zatím jeden walkout, byl to Inform Verdi, jako nic moc extra. Tak doufám, že ze 100 kápeku a tady z Ultimate Packu to padne. Tak, pojďme na to, 100 kápek. Bude tam něco. Walkout to není, ok, no tak to je v prdeli. Aspoň je tu board teda. Francie, jej, Lacazette, 85 další. Tyhle ty 85 to dává docela, ale jako ještě jeden walkout by se mě docela líbil, no jinak v Carver, ale jo, 85, 84, to je fajn. Ok, a jinak tady už velice nic není, tak jo. Tak a poslední pack, Ultimate pack, prosím ještě jednou walkouta, prosím. Tak pojď. Tak nic no. Tak nic, to je inform toto, jo. No to je ty vole. Dobré, no, tak pohoda. Minule to bylo lepší ty odměny, jako zase nebyl moje báva, zase 84. Ale jo, jako, můžu být spokojený, já myslím, že mě to napadlo docela dost, nebylo to špatné. No, jako, už bylo samozřejmě i rýb, ale nebudu si stěžovat. Vůbec si nebudu stěžovat, toto pošlem tam, tam a toto kvíkselnem a hotovo. Já vám teda ještě ukážu tým, dlouho jsem vám neukazoval, co mám za tým teda. Já mám teda momentálně tady tohleto. Mám samozřejmě Fandersára, Blanka, Desaiho, Kancela, Besta, Raula, Butragenia, Matirio bych se potřeboval zbavit a hlavně tady Chilwella bych se potřeboval zbavit. A tam jako, já nevím, ten Robertson asi nebude špatný, ale ten mě moc neláká právě. Já vůbec nevím, koho bych dal tady na levého beka, no, to musím ještě nějak vymyslet. Každopádně, díky moc za pozornost, budu rád za každý like, koment, odběr, popisku, máte Instagram, zatím se mějte, už vejte jedné a zdarec!